No já mám tady to. Wow. Oh, yes. F3 náhodný. Zrovna mám dobrou tu. Tak nic, no já myslel, že mi to nekoupí. Ale tak vypnout. Z boku. Tady fakt rotovat. A když si někoho všimnete, tak vás zabije. Můj teammate mě zabil. Piď. Wow. No tak tady jsem s touhle zbraní úplně v píči. On mi ho vyžral zmrt. To je v píči. Dobra, pojď, chcípni. Tady budu takhle kempit. A je tady jeden, tady. Já budu nožíkem. Ne. Já mám takovýhle baterky. Jdu nožíkem.